já jdu pro vás. Kdyby se mě někdo zeptal v červenci, zdali vůbec dnes takhle tady budu stát, řekl bych mu, že to je asi blábost. Přišlo to z hůry, stejně jako den megaprezidentské debaty je premiéra, světová premiéra mé opery, také to nikdo nenaplánoval dopředu, čili nechám to. Teď to stojím vlastně před tímto, jak si to jednu z životních met, ale musel jsem se rozhodnout tedy, jestli tedy služba veřejnosti, anebo splnění byť životního snu, no, tak jsem se rozhodl a budu na prezidentské debatě. Ten profesní vrchol zaprvé už může jít svou cestou, to musím ještě ohlídat dneska. Já bych akorát mohl mít dobrý či nedobrý pocit, jak dopadne premiéra, ale jde o to, že jsem se zároveň dal na cestu a jaká by byla moje přesvědčivost, když říkám občanům od začátku srpna na náměstí, že si musíme jít naproti a že musíme něco dělat, kdybych pro jakékoliv osobní libosti, jak si z této cesty sešel. Ať se mi to líbí nebo ne, prostě řekl jsem a tak to platí. Ono se zapomíná na to, že vůbec ten systém je tak okouzlen sám sebou, že ztrácí sebe reflexy, že už lidi těch keců mají plné zuby. Je to pojmenování té situace, protože samozřejmě člověk je homopolitikus, uvažuje tak. A je to vůbec ta společnost, která se spohodlňuje, dává se šanc zkrátka civilizaci. Máte potíže s očima? Já jsem to nepovažoval za vtip, já jsem pouze o tom, nakonec je moje první zpráva vyslaná směrem časopisu Česká pozice, kde jsem říkal, že je to cesta namáhavá, že je to přijetí odpovědnosti a že člověk zvažuje, je-li to možné. Samozřejmě, když jsem poprvé, třeba mi přišla nějaká SMSka, tak to bylo ještě předtím, tak jsem se tomu zasmál, protože to můžem vám také takhle říct, že poletíme třeba na Mars a tak se tomu zasmějete. Ale když potom, jak si jsem zjistil, kdo to je, o co jde. A navíc já jsem uvažoval o vůbec stavu společnosti, zdali se stačí vyjadřovat uměleckými prostředky nebo do toho vstoupit jako občan. Čili, ale kdybych si to vzpomněl sám, nebylo by mi to nic platné, ale když najednou bylo vidět, že o to někdo stojí, bylo nutno se rozhodnout ano nebo ne. Tak jsem se rozhodl, znamená to jít, vydat se na cestu. Vydat se na cestu návratu státu občanům, protože nemůže být politika cílem, ale prostředkem. A k tomu je potřeba, aby se lidé uvědomili sebe jako občané, jaká mají práva, ale jaké mají povinnosti. Aby politici nežili ve svém skleněném světě, že si myslí, že jsou jenom sami pro sebe, ale jsou pro občany. No a samozřejmě pro tohle to všecko, proto je ten problém je mravní, je důležitá vzdělanost, kulturnost a tolerance. Zpět k bylé katastrofické opeře profesora Vladimíra France Válka s vlky. Jako občanský kandidát bych cítil povinnost uvažovat a myslet na to, jakým způsobem myslet na občana a myslet tak, jako myslí občan. Protože prezident není odpovědný politice z ústavy, ale všemu lidu, to znamená občanům. Všechny rozhovory, které se týkají něčeho jiného než generálky, budeme dělat po tom a mimo státní.